Dobrý den, děkuji za slovo, moje jméno je Milan Vašek, moje maličkost je prezentovaná dole. Jsem v podstatě odborně elektrotechnickým inženýrem, elektrotechnologickým. Následně jsem se věnoval projektům v oblasti energií, energetiky, regulace inteligentních systémů a podobně. O čemž tady byla řeč. Byl jsem taky trochu ve světě, kde jsem také pracoval krátce, nicméně bylo to velice zajímavé a poučné. A v podstatě mám velice nelehký úkol tady během 50 minut nebo 60 vám přijít něco, jak mě pověřil pan Rafon, o technologiích v těch budovách. My tady vidíme ty krásné vizualizace, ty pěkná města, ale to, co je v tom pozadí, to, co je vevnitř, to, co obnáší tu filozofii, to smart city, smart technologie, smart řízení města a technologie se všemi jeho potřebami, tak to je velice složité a velice náročné. Já jsem na tu přednášku vyrobil takový abstrakt, který je to otázka v podstatě to, co už se tady umělá a třetí. Myslím, že po těch kapacitách, co tady byli už pan Friskov i pan Staněk, i kolegyně to rekapitulovala, tak v podstatě je to opět všechno zopakováno. Je to z toho mého úhlu pohledu, tak jak to běží tam. Jednak ekonomika, jednak energetika a jednak ty věci, co s tím souvisí. V podstatě tam bylo řečeno od pana Friska, že do té budoucnosti by to všechno mohlo být růžové, lidé by se měli dobře, tak podobně. Je to otázka toho věci, kterou končím, dá se to nazvat, pan Janeček to tuhle nazval, sociální singularita, otázka jednak zaručených příjmů a podobně. V podstatě všechno se motá kolem energii, tady je takový historický vývoj spotřeby energie člověka, čili budeme se bavit trochu o energii, o těch řídících systémech, ukážu tam pár projektů, na kterých jsem pracoval. Vy jste trochu měli povědomí, že v těch budovách to není tak jednoduché, tak růžové, jak to vypadá zvenku, je to opravdu velice složité, pan Staněk to nazval tou otázkou, toho přístupu, k čemu to má sloužit, jak se to má filozoficky pojmout a podobně. Takže je to všechno velice krásné v tom cílovém jako řešení, ale ta projektová příprava, ta analýza všech těch potřeb od vody, tepla, energie, potravin, pěstování a řídící toho, to jsou ty desetitisíce a tisíce čidel a řídících systémů hardwareu a softwareu, který to zázemí všechno řídí. Já jsem asi před 10 lety přednášel na konferenci Zdravé domy a začínal jsem tady tímto. Toto byly velice zdravé domy, je to na skotských ostrovech 3000 let před naším letopočtem, takže 5000 let staré obydlí. Bylo určitě velice zdravé, velice ekologické, přírodně šetrné, nepotřebovalo žádnou energii, pracovalo se sluncem, byly tam přírodní materiály, měli tam pece, krby, topení, všechno. Takže takovéto budovy, nebo podobně taková chýše v Indii, jsou tam lidé zcela jistě šťastní a zcela jistě nepotřebují žádné smart systémy, žádný hardware, žádný software a ruku na srdce, když jim vypadne elektřina, tak budou kroužit dál, my ne, my zahyneme v těch městech inteligentních nebo v jakýchkoliv městech. Takže to by byly katastrofy. Byl jsem na konferenci starostů takovým špatným scénářům, jak by to dopadlo, kdyby vypadla elektřina, kdyby vypadla síť, kdyby nebyly banky k dispozici. Nebudu vás tím strašit, byly to strašně děsivé věci. Ty první tři dny se to vydrželo, pátý den nebyla voda, sedmý den nebyly potraviny, takže se začalo rabovat, pak se začalo vraždit, pak se začalo střílet, pak nastalo staré právo armáda a byl to totální chaos. Tito lidé nic takového nepoznají, zcela jistě, jo. Nepotřebují žádnou energii, žijí si svým životem v přírodě, nezanechávají po sobě žádnou takzvanou stopu.
ekologickou, což ta naše společnost zanechává a ty vize a ty prognozy jsou děsivé, takže o tom jsme tady, aby jsme si ty věci nazvali pravými jmény, mluvili o nich, říkali si o nich, šířili je dále a dělali tu osvětu v té části společnosti, která to může do budoucna ovlivnit. Inženýrská příprava, budoucí generace, mladí lidé a všichni, co to budou mít v rukou v nejbližších letech. Takže už konkrétně k určitým projektům, omlouvám se, mám to načasované, mám 60 minut. Považuji to za určitý intelekt, slušnost vůči kolegům, aby se dodržoval čas. Určitě budete mít k dispozici potom mojí prezentaci, moje kontakty, můžete mít dotazy. Takže velice stručně, toto byl nějaký lázeňský objekt, který jsem asi před 10 lety přednášel arabskému velvyslanci jako zástupce arabského prince, měli to být lázně někde v Riádu, v Saudské Arábii a pracovalo se tam s technologiemi jako recirkulace vody, recirkulace tepla, ohřívání vody a podobně. Na vrchu byly ty CX folie fotovoltaické, které nabíjely zase elektřinu. Toto je technologický přes té budovy, je to energie, systém práce s energií, takže se tam pracuje s tepelnými čerpadly, které se teplo ze země a v případě potřeby se zase teplo regeneruje do země. Takže vidíte na první pohled, že to je relativně složitý systém a to je jeden z mnoha systémů v té budově, kterou můžeme nazvat smart budovu, ostrovní budovu, nezávislou budovu. Takže toto je základní schéma práce s energií. Myslím, že na dalším slajdu bude schéma práce s vodou. Práce s vodou je velice důležitá, pan Staněk to zdůrazňoval, i když jak kolegyně řekla, patříme ve střední Evropě k zemím, které mají dobrou zásobu vody, ale ty zásoby vody se velice tenčí a voda odchází přes kanalizace a řeky do moře a tenčí se podzemní zásoby. V tom je ta podstata a ty zásoby se nedoplňují, protože je sucho a to sucho souvisí s globální celou vývojem podnebí, takže ty vize do budoucna jsou velice kritické. Takže v té poušti pracuje se s vodou. Veškerá voda se recykluje, použitá voda se ukládá v tancích, na to je i program ministerstva českého. A tady se s ní pracuje do důsledku. Řekl bych, že 90% té vody tady zůstane. Izraelský stát jako jediný na arabském poloostrově je pánem pitné vody, protože stát Izrael nasadil takové technologie, že ve svém státě recirkuluje 80% vody, je schopný tu vodu dodávat okolním státům a podobně. Toto byl další projekt, kterého jsem se zúčastnil, jmenovalo se to Pták. Bylo to architektonicky velice takové zajímavé a opět se tam pracovalo s těmi standardními energiemi na úrovni smart, to znamená, byla tam recirkulace tepla, tepelná čerpadla, fotovoltaika, recirkulace vody a podobně. Zase z toho pohledu ekonomického jsou to věci, které jsou relativně velice drahé. V podstatě současná třeba fotovoltaika má návratnost reálnou kolem 10 let v současné době. Nová zelená úsporami předepisuje s akumulací stojí o 50% více. Když dáte akumulaci, dostanete 50% dotace. Jinými slovy, po dotaci s akumulací se pohybujeme někde v rozmezí 10-12 let návratnosti. Toto je další projekt, který jsem řešil pro zástupce investora Rale Abdullaha z Riádu ze Saudské Arábie v roce 2014 projektoval to brněnský Arab Design, tak jsem se k tomu dostal a v podstatě jsem na prezentaci, která probíhala na veletrhu v Riádu v roce 2014, dělal pro investora prezentaci toho, jak tam ty technologie vevnitř můžou fungovat. Opět je to dnes v poušti, velice takové zajímavé. Měla to být taková poučná zahrada, takový centrum vědy, výzkumu, vzdělávání a podobně, který chtěl král realizovat.
potom nevím, jaký to bylo dál vývoj, ale ten počin tady byl a já jsem ve spolupráci s Artizajnem dělal několika stránkovou prezentaci, kterou investor jako zástupce královské rodiny v tom riadu prezentoval. Těch projektů bylo několik podobných, byly všechny jako na té stejné bázi, speciální technologie, práce s energií, práce s vodou a podobně. Toto je pár ukázek, které nejsou mými projekty, nicméně je vidět, že v těch zemí, kde na to peníze jsou, tak se s těmi projekty pracuje špičkově. Tak jak tady byly města od pana Friska, ty vize, tak mám skoro informací, takový jak jsem byl na Polsku a po cestách, taková města, takové domy se staví, staví se v Číně, staví se v Indonésii, v Malajzii a podobně, takže to nejsou opravdu takové jako chiméry do budoucna, ty snahy existují, tak toto funguje v té architektuře a kdo jako je tomu nakloněn a má na to ty prostředky, tak to tam být může a staví se takové hezké věci. Jak jsem říkal, všechno je to v kontextu té ekonomiky. Bavíme se o investici nějaké, bavíme se o její návratnosti, i když té budoucnosti, kterou tady líčil pan Fristo, kde je taková sociální singularita, rovnocenost, zaručený příjem a podobně, by asi otázky návratnosti neměly hrát žádnou roli, ty prostředky by asi v tom státě byly. Je zřejmé, že kdyby se neválčilo a nebyly války a armády, tak bychom mohli pracovat třikrát méně a měli bychom se třikrát lépe. Takže potom, jestli budu investovat do obnovitelných zdrojů, práci s vodou, práci s energií, nějaký kapitál a tento se mě vrátí tady v tom případě, to je ten moc znovu investice, doba životnosti a tak toto postupuje. Tak tady je to za nějakých pár roků, tak mě asi nebude zajímat, jestli je to za 5 let nebo za 50 let, ale bude mě zajímat, aby to bylo životně příjemné, uživatelské, aby to bylo ekologicky šetrné, aby to bylo ve stylu udržitelného rozvoje a zdrojové ekonomiky. Z Ameriky k nám přichází takový model, jmenuje se to Airship, země loď. Jsou to domy, které... Využívají energie země, pracují s akumulací do země, do betonových konstrukcí, do konstrukcí toho domu, částečně bývají třeba ponožené do hlíny a je takových projektů několik. Několik jich je realizováno i v České republice. Toto je studie jednoho pana investora ze Znojemska. To je dům, který se bude stavět a já budu mít tu čest, budu řešit veškeré technologie, inteligentní smart systém řízení a podobně. To je další z modelů z domu. Nazývá se tam, je tam takový pojem ZEB, Zero Energy Buildings, kde ten dům opravdu pracuje s nulovou energií, nepotřebuje energii žádnou zem a vystačí si sám. Tu základní elektřinu má z fotovoltaiky. Fotovoltaika samozřejmě prohání elektřinu přes tepelné čerpadlo a vytváří potřebné teplo. Tohle vidíte na tom diagramu, zase je to o nějakých investicích. Jestliže ten dům potřebuje 30 MW tepla, když budeme topit přímo, tak je to těch 30 MW, když tam bude čerpadlo na vzduchu, je to polovina, a když tam bude čerpadlo ze země, z vrtu, které generují v letě nad zbytkem elektrické energie z fotovoltaiky, což každá elektrárna většinou má výrazný přebytek energie v letě. Tak tento model vidí ten propastný rozdíl té energie. Není to žádný zázrak, není to žádné perpetuum mobile, není to žádná fikce. Tyto projekty fungují, takže to vypadá, že máme to tepelné čerpadlo, máme vrty 100 metrové do země a v létě se tam akumuluje teplo, které si v zimě bereme zpátky. Takže jestliže normální tepelné čerpadlo, vzduch funguje s koeficientem poměru vstupní a výstupní energie, čili vstupní elektrická a výstupní tepelná, děkuji moc, tak je, má vzduchové čerpadlo, dejme tomu 3 až 5 koeficient, to COP, zemní čerpadlo má koeficient standardně kolem 5, tam to vidíme, to COP, a
takto pojaté tepelné čerpadlo, které regeneruje v létě vrty, má koeficient až 8. Takže momentálně v současné době, kdy nás zajímá efektivita energie, rentabilita návratnosti, tak bude mít celé 4 dobrou návratnost. Ty věci nejsou jako zase nějaké virtuální, nějaké studie, nějaké plány do budoucna. Toto je projekt úpravy 65 rodinných domů a já tam budu skoro projektovat technologii právě toho ERCHI tepelného čerpadla zemně voda, čili tam bude několik desítek vrtů mezi těmi domy. Bude tam centrální sdílená výtopna a zdroj energie na teplo, na chlad. Každý dům bude opatřený několika desítkami panelů, tak aby byl sobě stačný, neboli aspoň částečně s výrobou elektrické energie a podobně. Takže těch projektů máme několik s lidma, co se zabývají tepelnými čerpadly a podobně. A je to opravdu největší energetický nejlepší poměr cena, výkon, návratnost a podobně. Takže z té země, ty tepelná čerpadla do země, opravdu tak fungují a můžete namítat, že se tam nějaká energie ztratí. Ano, ztratí se tam, nesmí tam být podzemní voda, která by to teplo odnesla pryč. Musí to být samozřejmě povoleno, musí to být se všemi institucemi schváleno, je to velice složité, ale ten výsledek stojí za to a z hlediska udržitelnosti, rozvoje, vlivu na životní prostředí a podobně, je to jedna z nejlepších věcí, která existuje. Toto je nějaká vize, nevím, že to je někde v Severním moři u Baltu. 10 000 elektráren by stačilo pro 80 milionů obyvatel, to je čtvrtina Unie. Je to všechno krásné, ale včera sleduju pořady na Discovery, například o tom, jak se staví taková elektrárna, tak vám můžu říct, že to je jako považuji za špičku inženýrského umu a technologicko-montážního, když na těch vlnách se do hloubky několika set metrů potápí ta vlastní konstrukce, která se tam kotví, ona je dutá, ona tam připlave, až tam připlave, tak se odšroubuje vzduchový ventily, ona se naplní vodou a vytvoří ten základ, na to se dá první tubus 60 metrů, na to druhý tubus, a pak se smontuje vrtulech, jejíž list jeden je 80 metrů a to všechno na moři v čase, kdy se musí hlídat, aby nebyla bouře, aby nebyly vlny, takže to je neskutečné. A když si vezmete, že každá ta vrtule má několik megawattů, pracuje se tam s napětím několika desítek tisíc voltů, tak to musí mít nějaké kabely, musí to mít nějakou rozvodnu, musí to mít nějaký systém, takže vítr levný, máme ho desetinásobek, slunce máme 50násobek na země kouli, ale ty technologie jsou pořád složité a drahé. Toto je Smart City pomocí českého systému. To existuje, to se řeší, to funguje. Používáme pojmy Smart City, Smart Grid, chytré sítě. Je to i ve směrnicích Evropské unie, že myslím, do 3 let má být každý dům samostatný, soběstačný, energeticky nezávislý, musí mít vlastní elektrárnu a podobně. Takže ty zvěrstva, co se děli v uplynulých letech, že elektrárny byly na úrodných půdách, neexistuje. Paní Vytázková spočítala, že ta mafie, která si to prosadila u těch úředníků, tak připraví stát asi o 1,5 bilionu korun v průběhu 20 let, co mají smluvně zaručené dotace, které si ještě meziročně o 4% valorizovali, aspoň v prvních letech, pak to snížili na 2%. Takže to byl od doby privatizace druhý největší ekonomický tunel tohoto století. A byla to věc mafie a skorumpovaných státních úředníků, kteří to připustili. Toto jsme viděli v minulých fotkách, takže taková města opravdu se staví takové domy s hydroponiemi, s energiemi a podobně, s recirkulací a tak dále. Bavil jsem se s panem Solomě, jsme byli v Praze na konferenci, byl tam největší ředitel vodárenské společnosti v České, povídám, co děláte s tou vodou, co tedy nashromážíte s tou dešťovou.
proč není rozvod duální v domech s šedou vodou, proč to je jenom na zalívání a podobně, takže to tu vodu jenom ušetří tu, s kterou by lidé zalívají, že zalévají z tohoto. Jo. Takže to je podpora ministerstva životního prostředí, která dává dotace na nádrže dešťové vody, tak je jenom částečně. Ať to zkrátím, je to drahé, je to neekonomické. Ta normální voda je zatím pořád dost levná na to, než aby se ta voda filtrovala, upravovala, čerpala, tlačila do pater. Jo. Takže to je šílená technologie, dělá se to v jednom projektu. Akumulace, elektromobilita, pan Staněk vzpomínal. Máme to štěstí, že máme zásoby litia. Druhé štěstí máme, že máme pana Procházku, který vymyslel světově unikátní patent na 3Dčkovou baterii. Máte ji tady, takže oproti současným má třikrát menší hmotnost, třikrát větší kapacitu, neomezenou životnost, ekologicky šetrná. Staví na to první továrnu za prvních 30 miliard, mají nachystáno v mezinárodních fondech 150 miliard, má to být výrazně větší, produktivnější, více šetrnější než továrna Elona Muska ve Vermontu v Silicon Valley, kde se má vyrábět baterie pro Tesly. Zase jedna otázka mýho oblíbence Steve Jobse, což byl velký vizionář, který posunul výpočetní techniku a to užívání směrem k užívání budov, protože my před lety jsme uvažovali, kde je rozhraní uživatelé a techniky, smart city, inteligentního systému a podobně, byly to různé tablety, počítače. Dnes je to jednoduché, protože každé dítě v tom domě má telefon, každý druhý tam má tablet, takže všechno běží přes tablety a telefony a to byla vize Steveova vytvořit univerzální zobrazovací komunikační prostředek, ať je to tablet, smartphone, podobně. Takže po jeho smrti se staví centrála Apple v Kalifornii, která vypadá takto. Myslím, že už je to teď hotovo, to jsou vizualizace, to jsou fotky. V roce 2012 jsem měl možnost pracovat na Phoenix Tower v Beirutu, v Libanonu. Byl to dům tady tohoto tvaru, byly to vysoce nadstandardní apartmány provolaté a měl jsem tam za úkol vytvořit vizi práce s energií, protože v Libanonu neběží elektrárny státní, každý dům má tisíce litrů zásoby nafty, náhradní zdroj a dízla, tam není společná síť. Takže jednak tam byl ten stroj a tam byla tepelná čerpadla a já jsem tam vymyslel od Mitsubishi reverzační tepelné čerpadlo, které pracuje s teplem a se zimou. A tady je nějaká topologie řídícího systému. To schéma té technologie s tím teplem a chladem je na noze. Bylo to velice složité, nicméně jsem to velice dobře popsal a generální projektant z Beirutu byl odstavený a bylo konstatováno, že ten návrh Čechů jako náš, s kterými jsme tam šli přes ateliér Simona v Ostravě, který to tam prezentoval, tak byl velice pozitivně kvítován, že je to opravdu lepší než to jejich a že jestli bude projekt se dál vyvíjet, tak to bude podle našeho respektive mého návrhu. Nicméně pak tam začala válka, takže to už byla fotka, kdy se kopaly základy, to už byl banér na tom staveništi, no, takže to nebyla zase nějaký sen, ale to byla realita. Bavili jsme se o tom, že za tím projektem, za každou tou realizací musí být příprava toho projektu. Ten projektant musí mít vzdělání, musí mít zkušenost, musí být obchodník, musí být dobrý. Jo. Já jsem tam na začátku měl tři razítka, na první jsem měl praxi 20 let po vysoké škole, na druhé 30, na soudní znalectví 40. Potom člověk může dělat takové věci, pak může dělat takové studie do ciziny, kde jsou uznávány. A chce to opravdu. Pan Frisko zemřel v 95 letech. Takže 70 let vystudoval 3 nebo 5 vysokých škol, já teda o něco méně, ale celý život tomu zasvětil a potom výsledky jeho práce jsou takové, jaké jsou, které hýbou celým světem a je to opravdu jakási cesta, jakási vize udržitelnému rozvoji k tomu, aby
to lidstvo se mohlo být lépe, takže se musí zrušit armády, musí se zrušit a Fetkán musí se těročili do těch peněz vzdát všeho, což je teda váš úkol. Já se ještě možná dožiju toho, že budu moc dýchat a nechodit s těma rouškama, jak chodí 30 milionů lidí v Tokiu ve dne v noci, v práci, v zaměstnání, v obchodě, všude, takže věřme tomu, že to tak bude. Fotovoltaika je kouzelná věc, bavili jsme se o ekonomické návratnosti, to je cirka těch 10 let, jo? Když si postavím elektrárnu, tak si vyrábím korunu, kilowatt hodinu cirka za korunu. O tom existuje takový pojem, to učíme vysoké, energetická návratnost. Kolik byste řekli, že energie vložená do výroby panelu za jak dlouho se vrátí? Za kolik myslíte? Vím tak. Typně? 20. Když spočítáte to, kolko energie stojí výroba těch panelových instalací, Ne, otázka byla jasná. Já se nevrátím nikdy. Kolik energie vyrobí panel? Nebo za jak dlouho vyrobí panel tu energii, která byla vložena do jeho výroby? Počet roku. 20, další tip? 100. Tak se podržte, půl druhého roku, jo? Bez diskuze. A mám tu informaci od pana prezidenta České fotovoltaické asociace, kde přednáším. Při nižší účinnosti ještě před pár lety to bylo 3 až 5 let. Dneska se to směruje ke 2 letům. Takže fotovoltaika, ano. Energeticky ano, to. Takže u těch domů máme ty ekonomické, teď jsme řekli, energetické argumenty, jo? Takže jsou to věci, které musí ten inženýr uchopovat a i v té sociální singularitě, v té budoucnosti, kdy tedy bude těch peněz dost, všichni se budou mít růžově, všichni budou mít zaručený příjem, tak budou určitě týmy investorů nebo nějakých institucí, které to budou dotovat ty projekty, anebo soukromníků, kteří budou přemýšlet, je to vhodné, je to dobré, je to tam reálné, vrátí se nám to, nevrátí. Možná se to jistě dožije toho, že nebude přemýšlet nad tím, kolik to stojí, že bude přemýšlet jenom nad tím, co jim to přinese za užitek, jak to je ekologicky šetrné vůči přírodě a to bude mít nejvyšší prioritu. Nějaká návratnost bude sekundární faktor, který bude rozhodovat o tom projektu. Jo? Takže to jsou všechno otázky, které jsou relativně velice složité a určitě se spíš nebo více či méně nad těmi náklady bude určitě diskutovat a uvažovat, takže tam budou nastávat různé optimalizační programy, různé úvahy ekonomické, ekologické, technologické a bude se přemýšlet, jestli tam bude plyn na topení, jestli tam bude tepelné čerpadlo ze vzduchu, jestli tam bude tepelné čerpadlo ze země. Vidíte, že tam jsme si říkali, že je to kouzelné, že vyrobí 8x víc tepla, ale ve srovnání s čerpadlem na vzduchu tady máme propastný rozdíl. Jo? To je 200 000, to je v podstatě investice na ty vrty do země. No ta vrta stojí 1000 až 2000 korun a to tepelné čerpadlo ze země prodražuje a deklasifikuje vůči tomu levnějšímu, takže 90% tepelných čerpadel v České republice jsou ze vzduchu. Naopak ve Švédsku, kde stát podporuje tepelná čerpadla, tam jezdím do Stockholmu, kde je nádherně čisto, modrý vzduch, modrá voda, tak je 80% tepelných čerpadel ze země, protože vláda dává 90% dotací na tepelné čerpadlo. Takže až budeme na tom tak u nás, tak bude to prostě životně také lepší. Tady jsem dělal takovou studii s ABB, s inženýrem Kénikem, kde jsme uvažovali, kolik bude stát řídící nebo smart systém, který se tady tak povílá, tak to názvo slovy máme stejné, tak tady je to nějaké 40, byly to nějaké peníze a předmětem té studie bylo, jestli se vrátí peníze vložené do smart inteligentního řídícího systému na danou technologii. Samozřejmě tam ta studie byla ohnutá do takového objektu, kde mám všechno na elektriku, kde je klimatizace, kde je chlazení, takže to tam vyšlo na nějaké kouzelné roky. Tady mám zase úvahu takovou ekonomickou a rozhodování o té technologii, co do toho domu dát. Kolik to bude stát?
vidíte, plynový je varianta, druhá varianta, levné čerpadlo, drahé čerpadlo ze země, jo, to máme ty vrty, v tom se to prodražuje, prodlužuje ta návratnost. Ale tady potom má určitou náklady na vytápění, kde za kotel dám ročně 30 000 za plyn, za elektřinu pro čerpadlo dám 17 000, za země dám jenom třeba 10 000. Takže potom, když se to ekonomicky hodnotí a doba návratnosti se rovná investice děleno úsporou, tak to potom je kritérium pro investora na to rozhodování a mnoho projektů, kde jsem měl smart systém, kde byly moderní technologie, kde bylo čerpadlo, ať už takové nebo takové, tak se ten projekt začíná tím, že byla udělána jakási feasibility study na začátku, energeticko-ekonomická úvaha, z které potom vyšel tady tento graf, ten se předložil panu investorovi a řekl jsem mu fajn, jste na samotě, nemáte tam přípojku plynu, vy budete topit tepelným čerpadlem, elektřinu tam máte, notabene si ji uděláte z fotovoltaiky, takže pro jednoho nejmenovaného manažera z ČEZu jsem dělal výkon blízkosti Brna, tam stál 20 milionů, technologie tam stály 3 miliony a protože byly pojaty asi ve třech variantách zoptimalizovány, tak mu to dělalo návratnost 7,5 roku. Takže povedal, že mě hned angažuje do ČEZu, že takové návratnosti by tam potřebovali a že tato studie ze tří variant, které dostal, vyhrává. Takže tak se s tím musí pracovat a tak to má ty zákonitosti, ta čísla prostě nepustí, to je tam jasné. Tady je taková analýza, taková skoro reálná, spíš optimistická toho, jak může fungovat ta vzpomínaná a diskutovaná a sprofanovaná v minulosti fotovoltaika. Ta doba je pryč, jak jsem já, když po tom, jak to skončilo ten boom, předvídal, že nastane návrat k tomu renesance, tak je to úžasné. V současné době pro soukromníky existuje nová zelená úsporám, kde je 50% dotovatelný, takže na rodinný dům, na fotovoltaiku za 300 000 z akumulátory dostanete 5 000 dotace, 150 na to a 5 000 na audit, jo? Takže různé firmy to používají jako marketingového triku, dodáme vám elektrárnu za polovinu, jenom za 155 000, protože druhou polovinu ta dotace je, že musí být 50%, tak oni si to vynásobí dvěma, že trochu si tam lasknou u toho, takže za 300 000 máte skoro po dobu od jara do podzimu dostatek elektřiny, dostatek tepla. Samozřejmě v zimě vám to chybí. Včera jsme na kurzu expertním fotovoltaickém dělali studii optimalizace návrhu ostrovního systému pro čtyřčlennou rodinu se spotřebou takovou běžnou, co je v rodinném domě, kolik by stála fotovoltaika, aby měli elektřinu po celou zimu. Bylo to strašně moc baterek a ty čísla vás nebudu zatěžovat a ten náklad byl 1 000 000 Kč. Za 1 000 000 Kč může mít rodinný dům s průměrnou tříčlennou domácností energetickou samostatnost. Jo? Bude mít samozřejmě velice výrazné přetoky v létě, protože bohužel to tam funguje opačně, takhle mám spotřebu, takhle mám výrobu fotovoltaiky a takhle mám spotřebu, že? Já mám velkou v zimě, v letě ji nepotřebuju. Takhle by to vypadalo v tom domečku, co nazveme ostrovní ekologický smart, jak říká pan Staněk, může být smart město, smart vesnice, smart dům, tak to si představme, že je smart dům, má na střeše fotovoltaiku, nějakou větrnou elektrárnu, v tomto případě vertikální samonilovou dariérovou turbínu, oboj to funguje jako zdroje, tady to má náhradní generátor na zásobu nafty, tepelné čerpadlo a elektromobilitu, což je velice zajímavé, opět diskutabilní. Četl jsem studii, že ten elektromobil není až tak šetrný k tomu životnímu prostředí, že má jenom úzký úsek života, v kterém je ekologický, když jezdí na ty baterie v tom městě. Mimo město si zapne elektromotor, když je to hybrid.
Takže ta velice složitá výroba té baterie, nastane potom mluvil a následná likvidace. No tak se podíváte, kdo tu zprávu psal, tu studii, kdo ji platil, a dostanete se k tomu, že to byli arabští šejkové a petroliáři, že se psuli elektromobilitu, že? Když jsem se bratra ptal, proč Mercedesu nemají už dávno elektromotor jak Lexus, tak povídáno, pochop to, 70% Mercedesu mají šejkové z Riádu, z Kataru. Mají vysoký podíl, jo? Takže tam nikdy nebude elektromotor, že to potřebuje, aby byla nafta. Toto je taková zajímavá tabulka, můžete prosím, já už přednáším několik roků, nicméně principiálně je taková poučná. Je tady pět variant, jaké si investice obnovitelných zdrojů na chytrém domě. Globálně to může platit na cokoliv, tam je jenom o to, kolik to má nul. Na prvním řádku je fotovoltaika, pak je její elektrická akumulace, větrná elektrárna, tepelné čerpadlo a elektromobil. Velice stručně, když to zhrnu, tady je součet investic, tady je součet toho, co mě to vygeneruje na úsporách, nenakoupím plyn, nenakoupím benzín u auta a podobně. A toto návratnosti prostá ekonomický pojem se rovná investiční náklad děleno cash flow, čili toto děleno tímto. Takže fajn, malá elektrárna 7,5 roku, dobrý, velká elektrárna se mě prodlužuje. Vidíte, že tam neušetřím o moc více a ty roky se prodlužují, čili to je špatné. Nejhorší je to tady v kombinaci, když jsem to přeinvestoval, stojí to skoro půl milionu korun, ale nemám takový potenciál úspor, takže naprosto špatná varianta na ukázku. Jo. Tato varianta je dobrá, tady jdu do toho tepelného čerpadla, čili z té vyrobené elektřiny si získám 3x více tepla a ušetřím všechno za plyn a ještě mám levnou elektřinu, protože na tepelné čerpadlo dostávám sníženou sazbu. No a největší pecka je, když si k tomu koupím auto. To znamená, tady počítám metodicky správně, jsem byl ujištěn rozdíl mezi normálním autem a Opel Ampera, ten je cenu 42 500 euro v celé Evropě, takže oproti nějaké oktávce za 600 000 je to 400. Přičtu to k těm investicím sem, tak mám zajištěný energeticky samostatný dům, skoro v ostrovním systému, k tomu mám elektroauto, takže celé leto ty přebytky si můžu do toho auta nabíjet, takže tady mám úžasný potenciál úspor v tom benzínu ročním, takže cash flow roční mám sečteno, nenakoupím plyn, nenakoupím elektřinu, nenakoupím benzín, skoro 150 000. A vidíte, že ta rentabilita, i když ta investice je nejvyšší, je nejlepší. Tak jde jenom o to samozřejmě teď milionů a všechno je to jako o těch penězích. Dostáváme si na závěr pomalu. Omlouvám se, že to opravdu musím tak rychle. Snažím se to vykládat na svých přednáškách. Otázka toho, aby v těch projektech to bylo racionální, aby to bylo šetrné. To, co říká pan Staněk, uvažujte se jasně nad tím. Je to potřeba, je to užitečné, přinese nám to uspokojení, přinese nám to štěstí, stojí ta investice za to, stojí ty výrobky, které mají závažnou ekologickou stopu při výrobě, při realizaci, likvidaci, odpadech. Má to všechno smysl, má to logiku. Já vím, že to my jsme se o tom bavili o přestávce, že jak budete inženýr, projektant, tak budete chtít zakázku, budete chtít mít velkou zakázku, budete dodavatel, budete chtít mít velký objem nějaké té smart technologie tam, no ale bude to ekologické, bude to šetrné ve svém důsledku, co bude pak vaší prioritou? Vás, který jsme naladěni na nějakou notu, v duchu pana Friska, řekneme, já ten kšeft radši dělat nebudu, nebo za něj dostanu polovinu a budu mít dobrý pocit, že je to šetrný. Ale garantuju vám, že 99% lidí z praxe řekne, já na to úplně kašlu. Já tady mám biznis, já tady mám kšeft, mě to nezajímá, že to někde tamhle v Číně ničí životní prostředí. Ale on to není v Číně, jo? Ono je to globální, že jo? A ten mrak nad Čínou vytvořený z těch milionů panelů solárních, které se tam dělají, ne, že nás nezajímá, musí nás zajímat. To je on dojde z té Asie do té Evropy. A on je na té planetě celkově, takže to není věcí Číňanů, ale to věcí všech, jo. Ale to je o tom myšlení, o té psychologii a o tom
Všechno je to o té energii, jo? Ta energie nějak vznikla a pan Einstein to nějak popsal. Je to složité, to na dlouho asi vyzdržoval, jo? Takže v podstatě té energie nějaké množství na země kouli a nějak se s tím musí pracovat. A je to, tak jak říkal ten pan Staněk, dostáváme se od těch filozofických úvah o té vhodnosti, o té šetrnosti, o té přirozené selské úvaze, jestli je to potřeba, co nám to přinese, jak to bude fungovat a podobně. Že, jak říkal, všechno to spolu souvisí a na začátku to bylo krásně od toho pana Krista, ta země kvůli je takové zemničko malé v tom vesmíru a trvalo strašně dlouho, než se ten člověk vyvinul, než vznikla ta molekula. Kdybychom věřili teorii velkého třesku, to bylo 15 miliard let, za 10 miliard let se začaly tvořit planety, za dalších 5 miliard ta země kvůli vychladla a za posledních pár set milionů let začal život, který skončil v této dokonalosti. Takže jestliže se bavíme třeba o účinnosti fotovoltaických panelů, dneska na špičkové úrovni někde 20% a vidíme tady nějakých fotovoltaických, jak je známý, cirka 100 let, tak ta příroda, která se vyvinula 100 milionů let, tak má účinnost fotosyntézy v listech, přenos slunečního světla na energii 45%, jo? Takže kam se hrabeme s našimi nejmodernějšími panelami. Ta příroda je úžasná, ta buňka je úžasná a tvorba mozku, bylo to tam taky od pana Friska, to jsou věci, které se vyvíjely miliardy let a v podstatě my teď stojíme v době, kdy tady možná za 30 a 50 let buď budeme a bude to tak růžové, jak se psalo, nebo tady prostě nebudeme, když se to lidstvo nespamatuje, protože ty pomyslné hodiny toho konce světa se jednou asi předloni oddálili trochu od té 12, ale neustále se přibližují. Jak tam byla zmínka o tom nejrychlejším počítači na světě a podobně. Počítače jsou krásná věc, jsou tam nějaké kapacity, jsou tam nějaké únosnosti, ale lidský mozek proti tomu celosvětová síť internetu s pár miliardama IP adres je jako úplně pastouška proti tomu, co dokáže lidský mozek. No. Je naprosto unikátní, nedostižný a celé vývoje umělé inteligence směřují k tomu se napodobit těmi počítači, ale dnes přišli na to, že jediná cesta bude prostě využít interakce mozku a stroje, jinými slovy napojit mozek na počítač, tak aby kapacita mozku řídila ten počítač. Jo? Pak se to zmenší všechno, tak se vám to nastřelí na ucho a bude to všechno super, jo. Takže bude se všechno o vás vědět, ono se to ví teď o vás, kolik kde máte děti, peněz, účtu, úvěru, všeho. No a to je to, dokud se nezbaví moci ti bohatí, kteří nás ovládají pomocí těch úvěrů, tak nedej Bůh, aby nás ovládali za pár desítek lety pomocí těch čipů, jo. Takže ono to všechno spolu souvisí. Ten monetární systém a ten nepoměr toho 1% a 99% mění světa musí jednou ustat, protože jednak nespravedlivý, což vidíte tady, jednak je neudržitelný. Jo. Oni to vědí, my to víme, ale oni se budou bránit. To si buďte jistí, že to pravděpodobně bude krvavé, aby ten přerod nastal. Nebude zdaleka růžový, bude velice dlouhý a budou se bránit a oni ty prostředky mají v rukách armádou, mají v rukách policii a ta jim bude bránit to jejich pohodlí, které si zavedli za ty staletí. Pan Forbes tady má takové povídání o životě, těch věcí je mnoho, ta realita je děsivá, nedostatek vody, každé 3 minuty na země kouli umírá dítě, protože nemá přístup k vodě, takže buď zemře žízní, anebo zemře tím, že vypije špatnou vodu, nemá na výběr. Bohužel se narodilo ve špatné době na špatném místě.
České republice to taky nemáme růžové, v celé Unii je asi 20% lidí, které žijí pod hranicí bídy, v České republice asi 10%, zejména důchodců, 500 000 dětí trpí pod výživou a hladem v této republice, 50% rodin považuje dotaz, jestli by dovedli mimořádný výdaj měsíční ve výši 5 000 realizovat, tak nedovedli, zlikvidovalo by je to. V Americe žije ze 300 milionů lidí, 50 milionů lidí závislých na potravinových listcích a na charitě, protože na to nemají. A ta druhá polovina se žere tolik jídla a vyhodí tolik jídla, že by to stačilo pro celou Afriku, kdyby jim to tam poslali. Západní Evropa vyhazuje 30% potravin, Amerika 50%. Já osobně, jestli 1%, a pod to bych se podepsal. Že to je špatně s tím kapitalismem, s tím monetárním systémem, všichni vědí, je krásná kniha Zrání kapitalismu, psala to profesorka Švehlíková, dobrá ekonomka Klaus, pan ten zrzavý ekonom. Takže to byly kapacity a prostě je to tam jasně pojmenováno, jasně napsáno, že to není životaschopné, nemá to budoucnost, nemůže to tak být, ale tak, jak říkám, ti ilumináti světové mají v rukách jednak ohromné bohatství, i když je tedy virtuálně, jak jsme se dozvěděli, že Fed generuje peníze, on se říká, že se tisknou, oni se netisknou, oni se dělají entrem na počítači dneska, ale princip je to stejný, neustále ty peníze devalvují. Moje dcera, když byla před 20 lety v Izraeli, měla $100 na hodinu a ten dolar byl 48 korun, dneska je dolar 20 korun. A kdo na to dojel? Amerika? Ne, celý zbytek světa. Kdo dojel na krizi v roce 2007? Wall Street a Lehman Brothers. Večer předtím 3A+ a druhý den kolaps. A takhle se to táhlo přes celou Evropu, Ameriku. A ta krize těch pár rozežraných, jak to říct slušně, manažerů, kteří už nevěděli, kolik letadel mají mít, kolik jachet a kolik vil a kolik domů, kteří měli miliony a miliardy dolarů zisku z toho, že udělali tunel na celý zbytek světa, ta krize zlikvidovala, jak proběhla tou globálně 30% světové ekonomiky. Zlikvidovala krize v roce 2007, jo? Jenom kvůli nějakým pár darebákům. A to byli ti odrodilci těch, co vláhnou tím světem, že to, co řekl ten prezident v tom roce 16, když ho na Silvestra v roce 2014 donutili založit Fed, aby mohl Fed financovat válku, aby Američani mohli jít do války. Oni ho potřebovali, tak jak potřebovali druhou světovou, ale on si strašně uvědomil, jak tu zemi zaprodal, protože starý Fed byl v době války severu proti jihu, a prezidentovi, nevím, který to byl, Lincolnovi, tehdy trvalo celou vládní svou existenci, aby ke sklonku života ten Fed vyplatil, zlikvidoval a řekl, modlím se k Bohu, aby tato země neměla již nikdy více soukromou federální banku. Jenže ti Dacani, co ho přemluvili za 5 minut 12 na Silvestra, tu banku dovedli vytvořit a důsledky v Americe vidíme dneska. Dolar už 50 let není krytý zlatem a je devalvovaný na zlomek své ceny, kterou mýval. Ale ne, na to nedojeli Američani, na to dojel celý zbytek světa, protože bohužel dolar podle poválečných dohod je platidlem uznávaným etalonem. Takže Rusi a Číňani sní o tom BRICSu a podobně, ale to se jim zatím nedaří a uvidíme, jaké to bude mít vývoj do budoucna. Bitcoin, velké nadšení, ale to, co předvedl po počátku roku, tak není to až tak pravda, že to je nezávislé na těch světových bankách a na tom dění. Oni na to přišli, jak jim po dlouhým softwarem to zlikvidovali, tu jeho hodnotu, už údajně udělali opatření, že by to nemělo nastávat, ale ta důvěra je pryč, ano, tady nesou desítky různých virtuálních kryptoměn, které se koupili. V podstatě jenom takové úvahy, takové oslovení, takové moje poslání vůči vám. Přemýšlejte každý s tím, jako jak tady říkal jak slečna, tak pan Staněk a zejména pan Prisko, je to v každém z nás, je to v každém z nás, jak se k tomu přikloní, jak s tím bude pracovat, jak bude užívat energii potravinami a podobně. Jo.
já vždycky mám strašně blbý pocit, když splachují pitnou vodou a vím, že tamhle o 10 000 km daleko a já jsem tam byl a viděl jsem ty děti, takže tam se umírá z nedostatku pitné vody. Je to neskutečné zvěrstvo, že zrovna tak, jako je zvěrstvo pěstovat v Americe červené maso a vozíte do Evropy to maso na svou výrobu, ten 1 kg amerického steaku stojí 10 litrů nafty a potřebuje ta kráva, aby to procedila na to maso, potřebuje 8x více bílkovin, než co by stačilo vám. A porovnání červeného a bílého masa, kuřecí maso potřebuje 3x méně bílkovin než ta kráva na 1 kg, jo? Poměru. Takže si to každý může přebrat sám, co bude jíst, jak bude pracovat s těmi potravinami, jak bude pracovat s energií, jak bude pracovat s vodou. A kdybych to uzavřel, tak v podstatě cituju na všech svých přednáškách na závěr, což je takové, myslím, duchu, to je naše dnešní konference, v duchu mých přednášek, které se snažím delegovat na studenty. Antoine de Saint-Exupéry, tuto planetu jsme nezdědili po předcích, ale máme ji půjčenou od vlastních dětí. Takže vy jste většinou mladší tady jak já, tak si to zkuste zapamatovat a abyste si jednou, až budete takhle starý, řekli, udělal jsem něco pro ty děti, udělal jsem něco pro tu společnost, něco pro tu planetu. A jenom teda, kdo z vás věří něčemu, tak se můžeme modlit na to, aby to nedopadlo tak katastroficky, jak na jaké cestě to je. A bez diskuze to na té cestě je úplně jako brutálně řečeno, je to velice špatný. No? Takže to, jak tady slečna povídala, že za těch 10 let bude 10 miliard lidí a potřebovali bychom 3 planety na uživení. Pan Hawking, než zemřel, povídal, lidstvo si musí najít nějakou planetu, jinak zahyne, protože se tady přemnoží a uválčí a pomlátí. A jenže ty prostředky technické, nebo pan Staněk, jak vykládá o tom, že budeme dovážet nerostné suroviny z měsíce, z Marsu, ze satelitů, z těch asteroidů, jsou na to založeny společnosti. Ale je to zatím docela sci-fi, protože to nemá, aby to tam špatně vidět, ale najdete mě, když budete chtít. Takže to má to zatím, nemá to ekonomické, ani technologické, ani technické prostředky na to, aby se s tím dalo pracovat, aby jsme někam mohli lítat a podobně. Takže je to jenom věcí budoucnosti, když se toho třeba dožijete, já třeba ne. A velice rád bych se dožil toho, jak říkám, aby se chodilo s těmi plynovými maskami, aby voda byla ta nejdražší komodita na světě, pak vám nebude jak na tom ostrově nic platné, to zlato, ty peníze a veškeré prostředky, ale budete potřebovat jednu věc, kyslík a vodu. A to bude to nejdražší do budoucna, plus nějaký ten žvanec.